Chobotnice, chobotnička, medúza, podmořský živočich, podmořský hlemíš, bunkr od Teletubbies, šmoulí hrad, plivanec, vesmírný flus, muchomůrka, hnící houba, cirkusový stan, důlní hlušina, klobouk pro žraní. Dnešní debatu jsme nazvali Blob či ne Blob, o účelu estetice a architektuře Nové národní knihovny, takže především o projektu a o tom, jestli bychom měli mít Novou národní knihovnu a o tom, jak by měla vypadat, jak případně tady bude vypadat. Troufám si tvrdit, že tento návrh z ateliéru Future Systems je po architektonické, ať už technické, nebo provozní, nebo uživatelské stránce na velmi nízké úrovni. Například umístěním vstupu do úrovně zhruba 5 výškových metrů, čili každý návštěvník musí tuto výšku překonat buď to po schodech nebo po rampách. A je to na úkor toho, že nejcennější místo každé stavby, to je z přízemí a parter, je vlastně využito celkem banálně na parkoviště. Já si třeba myslím osobně, že takto se kulturní ani jiné instituce v 21. století ke svým návštěvníkům už z hlediska toho, jak se do nich vstupuje, chovat nemají. Soutěžní návrh není projekt pro stavební povolení. Projekt mezi modelem a projektem pro stavební povolení jde vývojem. Taky si myslím, že vstup posunutý o 5 metrů nahoru je moc, ale myslím si, že to má řešení. Jo. Ta Letná vždycky sváděla k tomu, aby ambiciozní tvůrci ambiciozně stavěli tak, aby tím ovládli prostě charakter historické Prahy. To je provokuje, čím, prostě je to určité parazitování na té světové proslulosti toho historického města. A já si myslím jako podnikatel, že dneska vyházet 2-3-4 miliardy za novou knihovnu, navíc na místě, kde bude jakákoliv stavba, teď tady mluvím o takzvaném diplomaticky řečeném bloku, je rozmařilost a zuběřilost. Tady nejde o nějaké 2 miliardy, které se seberou jiným. Tady jde o 2 miliardy, které budou buď navíc, nebo nebudou vůbec. Totéž je pokud je o rekonstrukci Národního muzea a vůbec schválení celého projektu o národním kulturním pokladu. Tady jde přece o to, že národní knihovny všude ve světě představují nějaký standard. Standard nabízených služeb, standard studijních míst. A já opravdu nevím, proč bychom měli jít naopak pod něj. A já se teda necítím jako příslušník nějakého méně ceného národa, který má národní knihovnu vystavět v nějakém stanu nebo v nějaký plechový boudě na periferii, protože navíc nemáme. Praha si zaslouží kvalitní, unikátní stavby, tak aby pokračovala ta tradice, kterou je Praha známá. A já si naopak myslím, že právě tahle ta stavba taková je, protože nikdo z nás to nedokáže říct za 100 let. Možná vaši budoucí kolegové, jestli památková péče ještě bude pořád existovat, doufám, že ano, tak možná budou chránit právě tu stavbu, tak jak se to stalo v Paříži s Eiffelovkou, jako se to stalo s Centre Pompidou. Ale tady jednáme o tom, že se na staletí zprzní panorama Prahy a památková zóna. Byla dana regulační podmínky takové, aby toto oko nebylo vidět z pohledu panoramatu. Pokud jde k onomu panoramatu, můj názor není vůbec důležitý. Já znovu opakuju, že v Porotě byl zástupce UNESCO, jmenovaný UNESCO nikoli námi. Pokud jde o výškovou regulaci, ano, ta soutěž měla výškovou regulaci, ale pouze k té zástavbě vilové, která jde směrem k metru a byla součástí závazných regulačních podmínek vydaných útvarem rozvoje města. Taky se dovolím připomenout, že do pražského panoramatu zasahují například světelné rampy z Trahovského stadionu. Ještě jsem neslyšel, že by to někomu vadilo. Ale nakonec soutěž má dát radu investorovi, který projekt si má vybrat. A dokonce ho ani nezavazuje, aby realizoval vítězný projekt. Jo? Ale druhá věc, k tý se teprve dostaneme, jestli ten projekt je průchodný, jestli je schopen dostat stavební povolení. A tady už bych jako nad tím vysloval vážné pochybnosti. A co teď bude? No tak já předpokládám, že teď ještě musí vydat své rozhodnutí antimonopolní úřad. Já předpokládám, takže jedeme za antimonopolní úřad? Ano, a pak teda doufám, že architekti nebudou do soudních sporů, protože
To by opravdu trvalo dlouho. Zakázat jim to nemohu, ale chci o to požádat, ale až po rozhodnutí. A s tím stavebním úřadu. No tak my bez dokončení těchto věcí prostě nepodepíšeme žádný projekt, smlouvy o projekt. Že? To no, jak je to se stavebním řízením? Až se podepíšou smlouvy o projekty, které s Janem Kaplickým spolupracuje Česká architektonická projekční kancelář Ziegler Marány, která bude dělat projekty. První je projekt pro stavební řízení, pak je projekt pro stavební povolení a pak je projekt pro výběrové řízení na zhotovitele. To všechno by mělo být hotovo někdy na jaře příštího roku a stavební řízení samozřejmě není žádná legrace a to si nedovolím předjímat, ale minimálně rok na něj potřebujeme. Je to taky šílené.